to že čau lidi, já vás vítám mého dalšího videa. A dneska jsem si všimnul, že mám 493 vinu na Soul Skywars a dneska bych chtěl zkusit 500 vinů. Nevím, jestli mi to půjde, protože jak říkám, já už PvPčko nehraju a když jsem to hrál, tak jako prostě jsem neměl neměl jsem problém vyhrát třeba klidně i 5 her za sebou. Teďko mám prostě problém v PvPčku vyhrát prostě proti jednomu týpkovi na mobilu. Což jako dobře, to možná je až moc, ale dobře, prostě jako neumím po PvPčku už tolik a ani jako, nevím, teďkon jsem začal hrát, takže takhle. OK. Možná bychom rovnou mohli na toho týpka. Čus. Já počkám, až vyjde. Nazar! Yes. What the fuck? Dobrý. Tak jdeme. Jdeme na střed. Wow, kámo, tak ten týpek už je. Jo, ne. Tady toho týpka můžeme ještě rozbít. Ne! Ne! Oh yes, ty logo. Nazdar! OK. A týpek tady ještě nějaký spadl úplně random. Kombo, OK, a týpek někdo jde za mnou. Nebo ne? Dobrý, nejde. Ne, no. Dva týmu, jo? Ne, ne týmu, jo. Ne, ne týmu, jo, dobrý, ne týmu, jo. Tak jo. Já jdu po ní. Čus! Ne! Yes, come. Dobře, pro takovýhle PvPčko. Ty jo, OK. Abych si mohl říct na sebe. Tam jsou dva. A už jsme jenom my tři, takže OK. No nic, já půjdu takhle nahoru. Ona zrovna skončila dolů. Neskončila, skončila. Sorry, že jdu na tebe teďkon, ale myslím si, že když bych to ty... Tohle ten týpek to hraje na počítači. To vidím už jenom podle toho, jak se pohybuje. To hned vidím i podle toho mostu. To prostě kam to ten týpek. Ne, kámo, nezdrhej, nezdrhej, proč zdrháš, ty jogo? Já jsem na počítači, ty seš na počítači, mě zabiješ. Já PvPčku už nehraju, tak pojď sem, nezdrhej, Ježíš Maria, to je takovej nubák, nebo co sakra. Ten týpek, neříkej, že ten týpek bude takhle utíkat, jako celou dobu, jo. Ach jo, to je fakt. A on ještě jim bere čestky. Počkej, bude nám zpátky? Ne. Ale spíš by mě zajímalo, že co mu jako je, že proč takhle zdrhá. Wow! Co se stalo? Já jsem vyhrál! Yes! Ty vogo! OK, vyhrál jsem, takže mám 6 kilů. Dobře, 6 kilů. Takže teďko mám plus 1 win. To je mega super, lol. Savana, tady tu mapu nemám rád, tady můžete normálně, tady stačí si položit asi 2 nebo 1 blok a hned máte prostě cestu. Tady nebo tady? Ne, tady ne, asi jo, tady. Tam si fakt stačí položit 1-2 bloky a už prostě jste u něj. Doufám, že to neudělá on na mě. Rdejo, když to se mi stává skoro každou hru. Ještě tak tam jsem to dlouho nehrál, OK. Tady nemám rád takové ty středy, oni jsou strašně malí a hlavně strašně daleko. Tohle je na tom to nejhorší, no. Na nic dám. Dělej, yes. To je 2 bloky a hotovo. Sorry. Já jsem ho pomladil s tím velkým. A jo, stejně. Jo, kombo. Ten týpek jde na mě, to se mi nelíbí. Ne, on... Ne, já jsem viděl, co chtěl udělat. On mě chtěl zhodit, no jasný, to mi to jasný. Tak, do svidání, haha. OK. Počka, tohle to je. To je stejný. Já nevím, to je to lepší, já nevím, fakt. Myslím si, že... Já nevím, no. Má to protection 4, vím, že když by to bylo ironový, tak ano, ale to nevím, no teďka ano. OK, tak jo, jdeme po něm, ale ona si bude utíkat taky, takže takhle, takže se takhle nedohodíme, OK. WTF? Ten někdo umřel takhle divně úplně, WTF? Dobře, ale ne, nestřílí po mně.
Tako, vidíme, jsem takový jeden blok. Zlatý jablko, zlatý jablko. O, dobře jsem to otevřel takhle hezky za rohem. Ne. Ty blogo. Co dělá, protože dolů. O, zdar, chcípni. Jo, aha, on má asi ten, no, on má strašně... Buď má strašně dobrý armor, nebo má, jo, on má to, jo, on má absorption, on má z toho zlatýho jablka, tak dobrý srdíčka. Jo, wow, já další věc, ok, dobře, tak tohle, ok, wow, ok, dobře, co jsem to našel, ok, dobře. Tohle to jen tak nezískáte, tohle to opravdu na to musíte mít štěstí, abyste to vůbec získali, já to už jsem taky hodně dlouho neviděl, protože to jako Skyward si hraju, ale solo ne, takže takhle, a tohle to wow, ok, tak to mělo hodně velký štěstí, že jsem tady to našel, ok. Ok, no, nazdar. Ok, takže jsem vyhrál, ok. Ok, další win. Ok, tohle pro dnešní video se bude všechno. Já vím, že jsem moc skillu, ani moc winu nedal. Ale jako mezi střihama, který tam byly, tak se dělo to, že jsem umíral a že mě zabijeli. Dokonce jsem nahlásil hackera, který dostal ban, což jsem rád. A prostě, no prostě říkám, no když PvPčko nehraju, neumím ho, tak je jasný, že víc budu umírat, než vyhrávat, to znamená, že jsem dal asi jenom 3 killy. Ale samozřejmě jinak, když se podíváme, tak můžeme vidět, kde to je tady, že mám teda 496 winů, což je hodně už, a poslední 4 viny a budu mít 500 winů. Tohle bych taky ještě někdy chtěl natočit, jak dostanu těch 400, to už mám těch 500 winů. Snažím se o to už dva roky, možná víc, takže takhle bylo by to možná fakt dobrý. No nic, tak dejte like, odběr, komentář a čus!